Zdravím všechny sportovní nadšence. Vítejte. Rok se s rokem sešel a my jsme opět kde? Na horách. Ski areál Ještěd. Podíváme se na výuku dětiček, na výuku dospěláčků a ski Alpy. Bude to bomba, takže pojďme na to. Já si jdu koupit ten nějaký ski pass, ať tady můžu aspoň pobíhat a let's go. Nákup skipasu je za náma, bylo to jednoduchý jako facka. No a každopádně já tady čekám teďka na svého kamaráda, na Péťu, který za malinkatou chvilinku přijde, protože my spolu půjdeme do půjčovny a já ho Ty už jsi tady? Čau brácho, rád tě vidět. Tak já ho vybavím, půjdeme dovnitř a pojedeme nahoru a bude to bomba. Takže jdeme, brácho, mám to všechno připravený, jdem. Pojď. Já jsem tady z té Prahy byl hrozně rychle. No už pojď. Dobrý den. Ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj, mám tady toho svého kamaráda Péču, o kterém jsem mluvil. Těší mě Vanču. Ahoj Vanči. Prosím tě, máme takovou jednu věc. Vanči je vášnivý snowboardák. Každopádně teďka i kvůli děcku mi říkal, že by si chtěl zkusit lyže. Je možnost ho tady vybavit? Jasně, určitě je možnost. Jo? Mám, už vás asi nechám, já zařídil jsem, co jsem chtěl, tak předávám. Díky. Jo? Dobrý. Tak, poprosím velikost bod. 46. 46, dobrá. No, jak popelka. Seděj. Jo, seděj. Jo, dobrý. Dobrá. Tak já ti poprosím ještě se postav. Tak co, vyhovuju. Teď to dáváme k bradě. Super. Takže vyhovuju. Dobrá. Jak řeknete. My to i se řídíte takhle, jo, skvěl. Jasně. Ještě ti poprosím váhu. 94. Jseš poprvý nebo lyžuješ? Poprvý. Tak ti dáme teda pro začátečníka. Lyže bychom měli. A ještě helmu, jo? Helmu, určitě jsi zkoušet. Skvělý. Super. Tak Vančus, jsi spokojený s tvojí výbavou? Těším se, jsem trošku nervózní, ale tak vzal jsem si instruktora ještě, tak uvidím. Kamaráde, instruktor je zařízený, jo, my vyjedeme nahoru a já mám takový pocit, že by nahoře mohlo být krásně. To by byl sen. Kdyby to vyšlo, tak by to bylo nádherný. Tak pojďme se podívat nahoru a držte tady Péťovi palce, nebojte, budu tam s ním, budu kontrolovat, takže jdem na to. Jsme nahoře, tohle je Vojta, tohle je Vančus. Vojta v roli instruktora. Je to správně? Je to správně. Vančus v roli studentíka na lyžích. Nebudu to prodlužovat, jdeme na to. Čau, já jsem pro dnešek tvůj instruktor. Co bys se chtěl dneska naučit? Tak já jsem dlouho nejezdil, na lyžích jsem kdysi začínal a pak jsem nějak přesedlal na snowboard a teďka s malým, s prckem, bych s ním chtěl taky zkoušet lyže, tak bych si to chtěl nějak oživit, aby tatínek nebyl úplná ryba. Skvělý, to ti chválím, lyže lepší než snowboard. Hele, máme tady úplně perfektní kopeček na to a vyzkoušíme si, jak zastavíš, aby jsme se mohli když tak pustit na větší kopec. OK. Pojedeme na začátku v pluhovém postavení, kterým nám budeme brzdit. Dívej se, jak jedu, pojď za mnou a dole se zastavíme, jo? A zastavíme, jo? Tak, aby to mě nenaboural. Vyzkoušeli jsme si zastavení, to ti jde perfektně. Teď se tady na tom menším kopečku zkusíme ještě pár obloučků, a abychom věděli, že se můžeme posunout na větší kopec. Zase pojedeš za mnou, jo? Zastavíme. Super. Tak jdem na to. Tak jo, brácho. Jdem na velký kopec. Připomněli jsme si začátky, základy lyžování a můžeme se pustit na velký kopec, po kterým sní každý lyžař. Jdem na to.
OK. Petře, skvělá práce. Díky za dnešní lekci. Užil jsem si to s tebou. A co ty? Já jsem teda, musím říct, že jsem hrozně rád, že jsem si vzal instruktora, že mi to dodalo jako jistotu. Nemyslel jsem si, že jsem nejchytřejší, že to vím, jak se to má dělat. Byl jsem upozorněný na věci, které byly jako přínosem a myslím, že zítra si určitě ještě o instruktora poprosím, zeptám se ve škole, jestli je volno. Skvělý. Určitě mi to jako dodalo sebejistotu, tak díky. Jsem rád, že jsi z toho něco odnesl novýho, něco novýho ses naučil. Já to vidím úplně stejně a budu rád, když se znova uvidíme. Tak jo, tak paráda. Tak díky. Ještě. Čau. Vojtu už jsem dneska představoval, Vojta Slezák v roli instruktora, ale samozřejmě taky důležitá věc. Vojta je vedoucí lyžařské školy. Školy, školičky, jak dospělí, tak dětské, je to tak? Je to tak. Vojto, ahoj. Jasně, jak říká. Ahoj. Prosím tě, pojďme to trošku tak nějak jakoby ucelit. Jaký je pro tebe rozdíl učení dětí a dospělých? Ve výuce dětí je především nejdůležitější, aby to děti bavilo. Aha. V podstatě škola hrou tady platí úplně stejně jako kdekoliv jinde. Mít zábavu, srandu a děti od lyžování neodradit. Někdy může přijít špatný počasí, dětem se nebude líbit mokrej sníh, déšť, sněžení, foukání, ale když jim z toho uděláme zábavu, srandu, budou se při výuce bavit, určitě se vrátí a budou se rádi vracet dál. Kolik vás na to je dole? Pro letošní sezónu máme 50 až 60 instruktorů, denně jich nám tu učí kolem 10 až 20, záleží jaká je poptávka, víkendy máme většinou plnější. Co je přesně pro tebe třeba škola hrou v rámci toho lyžařského výcviku? My ve školce nebo ve školice lyžařský používáme spoustu herních doplňků, které dětem pomáhají při té výuce. Příkladem jsou volanty, brány, nějaký obrovský gumový jaký panáci, kde si můžou s nima při dělání v obloučku dávat placáky a už jen to je pro děti prostě zábava, že mají spoustu interaktivní tam to interaktivní prostředí. Mě by zajímal ještě tvůj osobní názor ty jako instruktor, lze vůbec doporučit, jako jestli začínat na snowboardu nebo na lyžích v rámci třeba flexibility a takovýchhle věcí? Já bych tohle asi úplně nerozlišoval, jde přesně o to, aby to ty děti bavilo. Když nebudou chtít lyžovat, budou chtít radši snowboard a jdou zkusit snowboard. Bude to prostě bavit víc než to lyžování, do kterého by je třeba mohli rodiče tlačit. V půjčovnách jsou i dětský vybavení, jak snowboardový, lyžařský. Je to v podstatě jenom na rozhodnutí dětí a rodičů. Vedle mě je ski alpinista Honza Lesák. Honzo, já tě zdravím mockrát, ahoj. Ahoj. Moje první otázka je hnedka, proč jsi vybral ski alpy? Tak je to spojení dvou věcí, po bytu na horách, lyžování, pokud možno ve volném terénu. A je to fyzická zátěž, si člověk dá trošku do těla. Mohl by si našim divákům a i mně tak nějak trošku vysvětlit hlavní rozdíl mezi klasickýma lyžema a ski alpama? Tak to určitě můžem. Ski alpový lyže jsou na první pohled podobný sjezdovkám. Mají vázání, který umožňuje pohyb boty. Aha. Když jdu do kopce, v případě, že jdu do kopce, mám na skuznici nalepený pás, který mi umožňuje to, že mi to neklouže. Ten se pak sundá, dá se do batohu a jede se z kopce dolů jako na sjezdovkách. Mně se strašně líbilo, když tady mimo záběry jsme si spolu povídali, že i pro ski alpinisty by měli platit nějaký takový nepsaný pravidla, co se týče pohybu na sjezdovkách. Jak to podle tebe je? I ski alpinisti by měli dodržovat lyžařský desatero, zejména když se pohybují po sjezdovkách. Pravda ale je, že není vždycky úplně nutný a dobrý používat sjezdovky, pokud jsou podmínky, jako jsou třeba dneska. Aha. Není nutný, aby ski alpinisti chodili nahoru po sjezdovce, když mají sníh v lese a v areálu je mnoho dalších cest, jsou i značený v mapách, kudy se dá jít nahoru. Dá se jít i na ještět a samozřejmě pro sjezd dolů se je nejbezpečnější použít sjezdovky.
je štět, hory za rohem, co víc si přát. Je tady spousty možností, je tady spousty interakcí, ať už pro vás, nebo pro vaše ratolesti. Sami jste to mohli vidět, je to nádherný a moc si toho vážím, že můžeme být součástí takhle nádherného ski areálu Ještěd. Vážení a milí sportovní nadšenci, děkujeme, že jste nás sledovali, mějte se krásně.